ten obce, do rychlej počůvko, než nám to přes třeba otečá, než ještě nám nedá, ale pojďte rád počůvko. Dobrou obranu, ty 45 ty výměny uděláme, jo? Čili dobereš, nebudeme dělat změny, parovat, nebude, zatím zkusíte svoje, propol, fall, break, name, control, jakkoliv, ale když to nebude fungovat, to změníme. Pivoti nejsou až tak střelci, musíme být důrazně a doskok, mori, pod sebe doskok. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
máme základ, to se bavíme, pojďte do kruta kurovská chvat, vící hráčky, ale nevyrážej, když mají doskočit nejvíc. My už víc pasivní v tomuto kubi nemůžem. Tam není pás, tam není pohyb, tam není nájezd. To předržujete balóny, až který spolíte, to jsme nesaktivní, když který spolíte a můžou pomáhat. Jedno boku, ale přidaješ. Já se naším to. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
takže Austrálie to byla na obajku a vidím 4 a 2 a 3 a thank you.
Thank you.
V obraně, nechte přidát každou přidávku, nechte zahrát každou kolu, zkusíte jednou něco rozbít. My prohráváme, potřebujeme říct, že byste do toho dali nějaký vypreslovaný přidávky, že byste dali ataká hráčky zbyče, že byste zkusili získat balón. Jakýkoliv balón pro ně, jakákoliv náběh pro ně, všechno.
Bak şimdi bu bir dostlarım.
koš. Je tam odvaha, kterou chcem, abyste se rozhodli, že už jdete bránit vůbec. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.